Jaký vy vlastně máte vztah s Jankem? Protože často on vás k něčemu vyzývá, ať už na sociálních sítích nebo osobně také při nějakém rozhovoru, a vy pak řešíte ty problémy, ať už to byly třeba pandy nebo teďka pivní kola. No tak já samozřejmě vítám tyhle iniciativy. Je potřeba ty politiky udržovat tak nějak jako v poklusu průběžně, a to je nezbytné. Pochopitelně ten problém náš je v tom, že ne všechny ty problémy jsou snadno řešitelné. Řešit se to snažíme, ale v některých případech to řešení prostě trvá. A já bych taky jako rád to řešil mnohem radikálněji a rychle, ale problém je v tom, že ono by to mohlo taky zhatit to řešení jako takové, protože tady by mohlo dojít na prostě takovou jako biroférovku a mohl by to vyhrát ve skutečnosti ten vlastně, kdo tady dělá nějakou neplechu a to prostě z toho titulu, že my bychom překročili nějakou mes a to je záležitost, která to prostě zpomaluje. Takže výsledek je, že pivní kola, Teď prostě po roce, skoro bych řekl, co jsme s tím začali, tak se teď instalují ty dodatkové tabulky, které to teda de facto, definitivně zaříznou. A plán byl ten, že to bude mnohem rychlejší, ale bohužel hodil do toho vidle nějaký, myslím, pivovar, který se odvolal s tím, že mu to jako skazí biznis. Takže to chvilku trvalo, než se to zprocesovalo všemi těmi správními řízeními a podobně na ministerstvu a kde všude jinde. A nebylo to třeba tak rychle, jak bych si já představoval, ale věřím, že to, co se počítá, je prostě ten konečný výsledek. A Jsou jist... potřeba ty Cedule, nestačí ta vyhláška? Hmm, bohužel, tohle byl jediný způsob, který se podařilo jako, uh, zjistit, že takhle je to skutečně neprůstřelný. Já si právě říkám, že vlastně těch problémů může být čím dál tím víc. Můžou no, to být, je, je. že Segvé to jsou. ty, jsou to pivní kola, jsou to pandy. Hmm. Aby pak jsme nedělali Cedule každý měsíc. Bohužel je to prostě tak, že on to asi s trošku souvisí tady s naší jako mm, mentalitou tady, jak my fungujeme. Je to prostě tak, že je tady tendence hledat, jak to prostě tak nějak lidově řečeno ojebat. No. Hmm. Je to prostě tak, my to máme nějak v té povaze a někdy je to prospěšné a někdy úplně řekl bych ne. A řešily by se tyhle problémy, kdyby neexistovaly ty iniciativy. Jestli to je tak jako, že oni na to upozornili a pak si toho začala vlastně šímat veřejnost a zároveň i vy. Hmm. Nebo jestli by se prostě třeba řešili pandy, kdyby na to jako neupozorňovali furt ty iniciativy. A... Já mám pocit, že třeba v případě těch směnáren, já si nejsem úplně jistý, kdo byl první, jestli první byl Janek Krubeš, nebo vím, že třeba Vítek Masary ze Zelených se tomu věnoval nějak předtím. Uh, takže teďka nevím úplně jistě, jestli první byl ten, řekl bych, jako občanský aktivismus Janka Rubeše nebo uh, vlastně akce politika de facto uh, z nějaký konkrétní strany. Uh, Tohle to si nejsem úplně jistý, ale docela určitě je to jako záležitost, která ty věci tlačí dopředu a já jsem za to rád, jenom prostě mě taky trochu štve, že to prostě nejde rychlejc, ale bohužel uh, Tady se potkává jednak třeba jako horší vymahatelnost těch, těch, předpisů jako takových, že vy jim třeba dáte tu pokutu, ale jim se to furt ještě ekonomicky vyplácí a prostě není možný, tady není žádný jako možnost, jak, jak jim prostě napařit tu pokutu třeba vyšší to je nějaký asi nedostatek legislativy, když ten člověk dělá furt na tom samém místě, furt to samý, furt se mu ekonomicky vyplácí, když mu dáte pokud kolik chcete. To je jedna věc. A druhá věc je, že prostě ten jako nerespekt k těm pravidlům, že to vůbec někdo porušuje. No a třetí, problém se může nastat v tom, že nad námi je v celé řadě činností třeba nějaké ministerstvo, které nám to schodí při odvolání. A hezký příklad tady tohodle jsou třeba ty rikši v ulicích Prahy, který jako zcela zjevně jsou reklamním poutačem na tu thajskou masáž, která je hned vedle toho. Ale i když to náš živnostenský odbor pokutoval v tom smyslu, že jako je to nepovolený reklamní poutač, tak protože to je zcela zjevně v těch barvách a myslím, že tam bylo víc takových případů, mm -hmm. tak prostě na ministerstvu, duším, že Ministerstvo průmyslu a obchodu to bylo, to zhodili s tím, že vlastně s ohledem na to, že ten, to, to, ta rikša není označena jako nápisem, který by jako se vztahoval k té masérně, tak to vlastně není reklamní poutač. I když to jako úplně to jako zjevně... No, ano, I když to jako úplně zjevně souvisí, je to, je to jako zcela zjevné, tak tady platí skutečně to, že když si tady kočku zaregistrujete jako psa v České republice, tak je to prostě pro úřady pes a nikomu nevysvětlíte, že to je kočka. Je pravda, že to zrovna jsem nedávno četl nějaký článek, že oni to berou, že to je prostě opřený kolo tam zamčený mm. a to si může přece zamknout každý, kam chce. Mm -hmm. Konkrétní případ, třeba teď vlastně taky Janek Rubeš se shodou okolností na to upozorňoval, v Karlově ulici restaurace, která je odpojená od elektřiny, protože myslím, že hmm. neplatili nebo mají nějaký, mají nějaký dluhy na nájmu. Tak je odpojili od elektřiny a oni si na černo natáhli elektřinu vlastně naproti z toho kostela. Hmm. A ten ten kabel nebo ten práh, který tam byl, tak tam byl prostě x let. E, ta jo, zahrádka, kterou tam mají, tam nelegálně x let. A vlastně teď, v tu chvíli, kdy se to zase začalo medializovat, tak najednou se to dá, jo, kabel zmizel, je teda nahoře, ale mm. <laughs> jo, jo. vedou ho jinudy, začíná se pokutovat kvůli té zahrádce, že přijde mi, že jako předtím bylo prostě x let mrtvo, a každý o tom věděl. Jo, no já jsem o tom nevěděl a hned, jak jsem se to dozvěděl, tak jsem samozřejmě eh, zavolal řediteli eh, pre distribuce, což je firma, která má na starost tady tyhle ty záležitosti, ten odběr z té skřínky, která je tam ve zdi toho kostela, mám za to, že vyloženě nelegální nebyl, ten byl podložený nějakou smlouvou a tak podobně, ale problém, myslím si, že bylo to, to vedení. To řešení, určitě to, to vedení, to vedení. Jo. Takže teď se tam něco děje, pokud se to nedo... myslím, že myslím, že oni mají smlouvu do, teďka nevím, nějak do začátku, teďka března, a pak teda už asi mít smlouvu nebudou, jestli se nepletu, takže to si myslím, že by mělo ten problém vyřešit. U těch směnáren neřešme ty pokuty od České národní banky, ale kolik je ještě těch podvodných směnáren, co mají smlouvu od města a jak vy se to teďka budete snažit řešit? Já předpokládám, že ta smlouva se už musí dodržet a až potom se další neprodlouží, nebo takhle jsem hmm. pochopil, že, že to bude. V případě, že to je skutečně majetek města nebo městské společnosti, tak může s tím město něco dělat. My už máme tam nová pravidla, která má dopravní podnik také, a tam je stanoveno, že tam je nějaký maximální rozptyl od toho kurzu České národní banky, tak aby to bylo, nebylo prostě nemravné. A tyhle ty pravidla se dodržují u nových smluv, některé smlouvy teda ještě dobíhají, u některých smluv se podařilo zjistit, že je možné se těch směnáren zbavit, tam kde to šlo teda tak se to udělalo a v některých případech je to přes nějakého prostředníka, který e, třeba má ještě páky na to, e, že je tam jakoby od té městské společnosti v nějakém dlouhodobém pronájmu, ale on má třeba ten pronájem jako krátkodobější, tak tam jednáme, e, mám pocit, že teďka jsme řešili dva případy, jedno, je ta, jedno jsou ty dva, ten Florence a Anděl, které dostali tu pokutu, tak to se řeší, tam myslím, že ten prostředník, který tam je, nějakým způsobem spolupracuje. A druhá byla ta směnárna na, na v podchodu vlastně u muzea, kde teda pokud vím, došlo k výpovědi toho prostředníka.